Tak Přerov ve třetím čtvrtfinále podlehl Českým Budějovicím 1-2. Utkání zhodnotí Roman Pšurný. Romane, co k tomu říct k takovému duelu? Tak šli jsme do vedení, potom bohužel jsme začali druhou třetinu, jak jsme začali, a na jeden gól se doma prostě nevyhrává. My musíme začít zase hrát ten hokej, co jsme hráli druhý zápas. Budějovici chodí víc do brány, protože dneska všechny zraněné puky před jejich bránou měli jejich obránci. Zároveň těch šancí jste tam prostě měli celkem dost, nebo aspoň těch příležitostí třeba k dotlačení puku do brány. No. Co změnit? No tak já jenom navážu na tu první otázku znova. My prostě tam ty puky leží a my je nemáme a playoff se hraje před bránama. My jsme tam dneska byli slabší a prostě o jeden gól byl soupeř lepší. Zítra je nový den a my se budeme snažit prostě využít ty šance a dát víc jak jeden a potřebujeme zítra vyhrát. Co říkáte na atmosféru? Je to znát? Tak lidi jsou tu fantastičtí, je to tady pro ně svátek a pro nás je to taky svátek. My si to užíváme a chtěl bych jim poděkovat, že nás tak ženou. Romane, díky moc. Prosím.